Dnes se vypravíme za Tomášem Pospíšilem do Ostravy. Navzdory nízkému věku je už uznávaným odborníkem. Dílna pana Pospíšila dokonce patří k těm nejvyhledávanějším. Na jeho nástroje hrají opravdoví virtuózové. Než se z takového kusu proschlého dřeva stane nádherně znějící nástroj, uplyne mnoho času. Trvá to stovky hodin trpělivé práce. Houslařský mistr Tomáš Pospíšil o tom ví své. Já si teda vybírám co nejkvalitnější a nejpěknější javor, což znamená, že by měl být pěkně žíhaný a na poklep prostě pěkně znít, protože to už znamená, že ty nástroje by měly se taky pěkně ozývat. Když budu mít nějaké dřevo tupé, tak z toho nemůžu udělat pěkný nástroj. Na výrobu spodní desky houslí se zpravidla používá dřevo javorové a na horní dřevo ze smrku. Aby byly obě desky krásně klenuté, vyrábí se ze dvou dílů, které je nejdříve potřeba slepit. Tak, myslím, že to bude držet. Další fází výroby je obkreslení tvaru nástroje a jeho vyřezání. Tady se nejvíc projeví zručnost houslaře a znalci hned na první pohled poznají, zda je nástroj dílem skutečného mistra. Tak a tady už mám vlastně připravenou spodní desku, kde mám hotovou nahrubo horní vnější klenbu. A teď komu záleží vlastně na vypracování té vnitřní klenby. A to je ten největší oříšek, kdy houslař do toho vnese ten svůj um. Při takovémto poklepávání já zjišťuju, jaké tóny deska vydává a jedině při správném sladění horní a spodní desky mi může vyjít nástroj, který bude znít podle mých představ. A nutno dodat, že housle Tomáše Pospíšila znějí skvěle, jak potvrzují renomovaní zákazníci z řad členů Janáčkovy filharmonie či Národního divadla Moravskoslezského. A stejnou pochvalu zaslouží i smyčce, které opouštějí jeho dílnu. Aby se muzikantům dobře hrálo na housle, které mistr vyrobí, je třeba vybrat kvalitní smyčec a ten je třeba kvalitně potáhnout. Na potažení smyčcu se používají koňské žíně. Potažení smyčce neboli upnutí žíně do smyčce je velice přesná práce, protože žíně nesmí být překřížené, musí být vyčesané, nesmí tam být žádná nerovnost. V houslařské dílně Tomáše Pospíšila používají kromě sibirských a čínských především žíně z mongolských koní. Ty jsou totiž údajně nejkvalitnější. V každém smyčci je jich upevněno asi 160. Houslařina však není jen výroba nových kusů, ale i oprava těch starších či hodně používaných nástrojů profesionálních muzikantů. Ti taky nejlíp ocení precizní práci mistra. Ostatně jim se umělec stává teprve tehdy, když ho tak začnou oslovovat jeho stálí zákazníci. A Tomáši Pospíšilovi se této pocty navzdory jeho mladému věku už dostává. Tak ono je ještě výhoda, když houslař umí na ten nástroj zahrát, protože to je taková poslední zkouška, když si po sobě může ten nástroj vyzkoušet, tak tu práci vlastně odvedl.